Zatímco většina příbramských hospod a restaurací žila mistrovstvím světa v hokeji, v Akademii vín si dali do staveníčko lidé se zájmem o komunální politiku. Členové opozičních stran Aleš Barášek a Vladimír Král, oba Šance pro Příbram, a Markéta Škodová s Markem Škloudem ze Spojenců tam totiž pořádali setkání s občany. Hrozně rád poslouchám lidi, co říkají, co si myslí, a pro mě to je vlastně signál toho, čím bych se měl zabývat v komunální politice. Kdo naslouchá, tak ví víc, takže pro mě to je strašně důležité se potkávat s lidmi. Účast poměrně slušná. Účast jedno měřítko, druhé měřítko je ty dotazy. A vznikaly tady poměrně zajímavé diskuze a ty jsou pro mě důležitý. Ta kvalita ty diskuze. Překvapilo mě, že ty dotazy směřovaly k obecní rovině. To znamená, že jsme se nebavili třeba jenom o konkrétní věci, ale i o tom, jak změnit systém, jak by to mohlo fungovat lépe. Lidi uvažují takhle, jak by správně měli. A ty konkrétní věci ty se víceméně opakovaly. Hovořilo se proto o fungování zastupitelstva, úloze opozice, spalovně nebo čističce. A hlavně? Dneska se tu hodně řešil ten plavečák, ten koupák, ten venkovní bazén. A musím se přiznat, že mě překvapilo, jak absurdní to vlastně celá ta situace je. Okresní město řeší jako to hlavní téma ten bazén. Pokud investujeme jako město do takhle velkých projektů, tak bychom měli mít dopředu, ale hodně dobře rozmyšlené, co od nich chceme, kolik nás to bude stát. A tahle ta varianta vlastně tyhle ty odpovědi vůbec nenabízí, kromě těch čísel toho odhadu ceny, který opravdu za mě je z říše příběhu, tak tam byly i nějaké údaje o tom, jak dlouho by ty jednotlivé varianty trvalo postavit. Prostě říkali, no tak to je odhad tady 7,5 roku, protože my máme ty zkušenosti, že se tady všechno vleče. Co by se nemělo vléct, je snaha opozice o změny. Všichni účastníci debaty potvrdili touhu problémy řešit a ze setkání v Akademii vín udělat tradici. Moc rádi bychom další setkání měli, jak říkáme, to inspirace. Ta inspirace se časem mění, respektive ty názory a myšlenky těch lidí se mění v čase. Takže určitě bych byl rád, kdybychom se potkávali častěji.